Na základě skutečných událostí. 1951. Manchester, Anglie. Věnujete mi pozornost? Magic Box uvádí. Dobře. Když nebudete pozorně poslouchat, hodně vám toho unikne. Toho důležitého. Nebudu zastavovat, nebudu se opakovat a vy mě nebudete přerušovat. Myslíte si, že máte pod kontrolou to, k čemu dojde jenom proto, že sedíte tam, kde sedíte a já sedím tam, kde sedím? Mýlíte se. Pod kontrolou to mám já. Protože vím něco, co vy nevíte. Manchesterská policie, nezavěšujte, prosím. Vloupání v síle Elena Turinga. Rozbité okno v domě je všechno rozhrabané. Pošlete tam detektiva. Ústředí zpravodajské služby MI6. Chci, abyste se k něčemu zavázal. Budete pozorně poslouchat a dokud neskončím, nebudete mě odsuzovat. Pokud se k tomu nemůžete zavázat, odejděte z místnosti. Dále. Pokud se rozhodnete zůstat, nezapomínejte, že jste se rozhodl sám. Za to, co se od této chvíle stane, nezodpovídám já, ale vy. Elena Turinga vykradli. Policie dál pátrá. Dávejte pozor. Co pak tu máme? Alan Turing, profesor z Cambridge. Nejspíš vloupání. Co vzali? No právě, nic neschází. Co dělá v Manchesteru? Něco s přístroji. Hm. Ten projekt FNPL. Ptal jsem se, nechce říct, čeho se to týká. Profesor Turing? Detektiv Nock, manchesterská policie. Seržant Stahl říkal, že tu včera došlo ke vloupání. Profesore Turingu? Odstupte a dýchejte mělce. Mělce? Nezředěný kyanid. Stačil by náprstek, aby vás to zabilo. No. Jsem zklamaný. Cože? Čekal jsem asi něco víc. Zdá se to jen mně, nebo máte pocit, že nás uráží? Včera došlo k vloupání. A váš soused nám nahlásil, že slyší hluk. Prý to byl celkem randál a podle vás nic neukradli. To je divné. Řekněte, co se stalo a my najdeme toho, co to udělal. Pánové, nevěřím, že byste dokázali najít toho, co to udělal, ani kdyby k vám přišel a naplival do tváře. Spíš než policie by se mi teď hodila dobrá uklízečka. Tak pokud sebou nemáte zástěru, navrhuji, abyste sepsali hlášení a nechali mě být. Jak si přejete, profesore? Hodně štěstí s kyanidem. Jestli znáš většího protivu, dám ti libru. Bylo to trochu nucené, ne? Jak to myslíš? Kdybys nechtěl, aby se ti dva poldové hrabali v osobních věcech, takhle by sis to skvěle pojistil, ne? Nepřijde ti to podezřelé? Nepřijde mi to podezřelé. Záhadný profesor, co nepřizná, že mu u něj doma něco ukradli? Myslím, že Alan Turing něco tají. Kód Enigmy. Vyhlášená válka, 800 000 lidí evakuováno, poslední německé bomby. 1939. Londýn. Nastup si, honem. Už bude brzy odjíždět.
Dnes ráno předal britský velvyslanec v Berlíně německé vládě poslední nótu s tím, že pokud do 11 hodin neodpoví, vstupujeme spolu do válečného stavu. Nyní vám musím sdělit, že jsme nic takového neobdrželi a že následkem toho je tato země ve válce s Německem. Radši ruku pej. Co to dělej? No tak si mysli. Tady to je, otevřu ty dveře. Pojď, půjdem sem. Počkej. Dej mi taky kartu. Pojďme to taky. Již podruhé v životě většiny z nás jsme ve válce. Najít mírové východisko. Již podruhé v životě. Doklady, prosím. Bletchley, výroba rádií. Co tady děláte? Ta paní mi říkala, ať počká. V mé kanceláři? Neřekla vám, abyste si zatím nalil čaj? Neřekla. Určitě vám ani neřekla, co je to vtip, že ne? A to měla? Kdo jste? Alan Turing. Turing. Ten matematik. Správně. Jestli jsem to netušil. Netušil, přečetl jste si to z toho papíru. King's College Cambridge. Tady čtu, že jste prý byl geniální v matematice. To mohu jenom těžko posoudit, pane... Kolik vám je, pane Turingu? 27. Řekněte, kdy jste se stal vědeckým pracovníkem. Před 3 lety. A kdy jste, prosím, publikoval tuto práci s názvem, kterému jen sotva rozumím. Ve 23. A to si potom nepřipadáte jako diplomovaný génius? Newton objevil binomickou větu ve 22. Einstein napsal 4 práce měnící svět do 26. Z mého pohledu se jim sotva rovnám. Proboha, vy jste suchar. Mám raději vtipkovat? Nemyslím, že byste to vůbec uměl. Není fér dávat to jako požadavek pro práci, pane... Komandér Denniston, námořnictvo, tak dostal jste mě. Proč chcete pracovat pro vládu jeho veličenstva? Já vlastně nechci. To jste zatracený pacifista? Stran. Násilí jsem bez vyznání. Uvědomujete si, že 1000 kilometrů od Londýna je ten hnusák jménem Hitler, který chce Evropu uchvátit jako tyran? Politika ale není zrovna má odbornost. Vážně? Právě jste překonal rekord v nejkratším pracovním pohovoru v dějinách britské armády. Matka říká, že jako jeden z nejlepších matematiků na světě můžu lidi dost štvát. Na světě? Ano. Víte, kolik lidí jsem do toho programu odmítl vzít? Ne. Protože je to přísně tajný program. Povím vám, ale jen mezi námi kamarády, že jen minulý týden jsem vyhodil jednoho z nejlepších lingvistů v zemi. Německy umí líp než Bertolt Brecht. Já německy neumím. Cože? Že já německy neumím. Tak jak můžete pro boha živého dešifrovat německé zprávy, když vůbec neumíte německy? Poměrně dost vynikám v křížovkách. Margaret? Ty německé šifry jsou rebus, hra jako každá jiná. Margaret, a hry pro lásku a rebusy boží. mi jdou velmi dobře a tohle je ten nejtěžší rebus na světě. Margaret! Pro lásku boží. To je určitě vtip. Tento pojem bohužel neznám. Komandére Dennistone. Přeji hezkou cestu do Cambridge, profesore. Enigma. Volal jste? To tady děláte, ne? Přísně tajný program v Bletchley. Chcete prolomit německý přístroj Enigma. Proč si to myslíte?
Je to nejskvělejší šifrovací přístroj a Němci ho používají ke svojí komunikaci. A kdyby spojenci Enigmu prolomili, no tak... by z toho byla krátká válka. A vy na tom pracujete. Nikam jste se nedostali, jinak byste nenajímali kryptografy z univerzity. Potřebujete mě mnohem víc, nežli já vás. Moc rád řeším problémy, komandére. A Enigma je ten nejtěžší problém na světě. Enigma je přímo neprolomitelná. Američani, Rusové, Francouzi, Němci. Všichni si myslí, že Enigmu nelze prolomit. Dobrá. Mohu to zkusit a pak to budeme vědět jistě. Vítá vás Enigma. Podrobnosti o každém nenadálém útoku. O každém tajném konvoji. A každé zatracené ponorce v Atlantiku jdou do tohohle stroje a z něj vylézá hatmatilka. To je nádhera. Je to křivá hnáta samotné smrti. Naše vrenky každý den přijímají tisíce odvysílaných zpráv a podle těch roztomilých dam z ženského námořnictva to jsou nesmysly. Pouze když je vložíte zase do Enigmy, budou dávat smysl. My ale Enigmu máme. Polští zpravodajci ji propašovali z Berlína. V čem je problém? Vložte zachycené zprávy zase do Enigmy a dostanete... Tak prosté to není, že ne? To, že máte Enigmu, vám ty zprávy dešifrovat nepomůže. Je to tak, pane Turingu. K dešifrování zprávy musíte znát nastavení stroje. Němci nastavení bohužel denně mění, dělají to přesně o půlnoci. První zprávu obvykle zachytíme kolem 6 ráno, takže na prolomení šifry máte každý den přesně 18 hodin, než ji změní a vy začnete znovu. 5 rotorů, 10 propojovacích kabelů. To je 1 milion. 1000 milionů. Ne, je to spíš... Je to milion Řádu milionů. Je tu 150 milionů nastavení. Výborně. 159. Chcete-li to přesně 159 a zatím 18:0 možností. A to den co den. Pánové, to je Hugh Alexander. Osobně jsem ho vybral, aby řídil tento útvar. Pan Alexander vyhrál britské národní mistrovství v šachu. 2krát. Nejste tady tedy jediný, komu jdou hry Turingu. To máme pracovat spolu, mám raději vlastní pracovnu. Jste tým a tak pracujte. Nemám čas vysvětlovat, co dělám a obávám se, že mě ti pánové budou zdržovat. Když neumíte hrát společně, nemůžete hrát vůbec. To je Stuart Menge z MI6. Vojenské zpravodajství má jen 5 oddělení. MI6 neexistuje. Přesně tak. Pálí vám to. Zdali víte, kolik britských vojáků kvůli Enigmě zemřelo? Nevím. 3. Jen za tu dobu, co se tu bavíme. Teď už další. Alespoň snad neměl rodinu. Tu válku, o níž mluvil komandér Denniston, nevyhráváme. Když šifru prolomíte, bude to naděje. Necháme tu děti s jejich novou hračkou samotné. Tak, pánové. Pojďte si hrát. Ta hra byla celkem prostá. Každá německá zpráva, každý nenadálý útok, každé bombardování, každý hrozící útok ponorky. To všechno létalo vzduchem. Rádiové signály, které mohl přijímat každý školák s AM rádiem. Trik byl v tom, že byly šifrované. Enigma měla 159 milionů možných nastavení. My je jen museli všechny zkusit.
Kdybychom ale měli 10 lidí a každý by zkontroloval jedno nastavení za minutu, 24 hodin denně a 7 dní v týdnu, kolik dní myslíte, že by bylo třeba na vyzkoušení všech nastavení? Nejsou to dny, ale roky. Je to 20 milionů let. Abychom zastavili chystaný útok, museli bychom prověřit nastavení o objemu 20 milionů let za 20 minut. Umírám hlady. Oběd? Proč to těm ženám v kloboučcích tak sekne? Kluci, jdeme na oběd. Elene? Ano? Říkal jsem, že jdeme na oběd. Elene? Ano? Slyšíš mě? Ano. Říkal jsem, že jdeme... Už se to začíná nějak opakovat. Co to? Ptal jsem se, zda s námi půjdeš na oběd. Neptal ses. Říkal jsi, že jdete na oběd. Něčím jsem tě snad urazil? Proč myslíš? Nechtěl by si s námi jít na oběd? V kolik je oběd? Kriste, je to jen sendvič, ale ne. Co jako? Oběd. Nemám sendviče rád. Nech to být. Víš co? Hrát popudlivýho génia, na to člověk musí být vážně génius, Helene. Přesto ale pokroky děláme jen my. Opravdu? Ano, děláme. My jsme dešifrovali německé zprávy analýzou frekvence rozložení písmen. I rozbité hodiny 2krát za den ukazují přesně. To je jen štěstí. Snažím se vytvořit přístroj, který nám umožní dešifrovat každou zprávu, každý den, okamžitě. Kdo má hlad? Jdeme. Já mám hlad. Cože? Peter se ptal, kdo má hlad. Mohu dostat polévku? Co si dáme? Přerušený obvod. – 1951 Manchester. Jak to důvěrné? Ne, tomu významu rozumím. Ptám se jenom na to, proč jsou vojenské záznamy profesora matematiky důvěrné. Jo, přijdu tam. Rád bych se podíval na nějaké dokumenty. Služební záznamy pana Turinga, Elena. Jsem z ministerstva.
To je nepřijatelné. Pokud chcete projednat stížnost, měl byste si sjednat schůzku. Alexander. Stížnost? Ne, Hugh Alexander zamítl vybavení, které velmi nutně potřebují k sestavení svého přístroje. Vaši kolegové s vámi odmítají pracovat a podali na vás oficiální stížnost. Vzorem byl starý polský šifrovací přístroj. Tenhle je ale nekonečně vyspělejší. Pokud neodpovíte, tak to projednám s ministerstvem vnitra. Položte ty spisy na stůl. Odpovím, že jsou pitomci. Vyhoďte je a dejte mi na přístroj. Potřebuji tak 100 000 liber. 100 000? Proč chcete sestrojit přístroj? To bude na vás moc technické. Možná byste to měl radši zkusit. Enigma je velmi dobře vymyšlený přístroj. Potíž je v tom, že se ji snažíme prolomit s lidmi. Co když jenom stroj dovede porazit jiný stroj? To není moc technické. Jednotku má na starosti Alexander. Řekl, že ne a tím to hasne. Na tohle prostě nemám čas. Vyhrál jste někdy válku, Turingu? Já ano. Víte, jak se to dělá? Řádem, disciplínou, řetězcem velení. Už nejste na univerzitě, jste jen velmi malý článek ve velmi velkém soukolí a budete dělat to, co vám váš velící důstojník poví. Ukažte. A kdo je váš velící důstojník? Winston Churchill, Downing Street 10, Londýn S2TV1. Jestli vám moje rozhodnutí vadí, proberte to s ním. Pane Mengesi! Pane Mengesi! Jedete do Londýna. Možná. Doručil byste mi dopis. Promiňte, děláte si legraci? Churchill svěřil vedení Elenovi? Tohle je hrozný nápad. Ne. Takže jim můžu dávat rozkazy už teď? Nerad to říkám, ale ano. Kitty a Charles si máte vyhazov. Co prosím? Cože? Jste průměrní lingvisté a dešifrování vám debí. Ale ne, nemůžeš vyhodit Kita a Charlesa. Teď řekl, že můžu. Nic takového jsem neřekl. Ale Churchill ano. Táni k čertu. No, to je nelidské. Dokonce i na tebe. Asi jste ve škole nebyl oblíben. – 1928. Škola Sherborne. Ty potíže ovšem začaly mrkví. Mrkev je oranžová. A hrášek je zelený. Nesmí se dotýkat. Mám to. Víte, proč mají lidé rádi násilí? Protože jim dělá dobře. Násilí lidi velmi uspokojuje. Ale když odstraníte to uspokojení, čin samotný bude bezcenný. Turingu. No tak. Nechovej se jak židák. Ať si tam sníje. Na to jsem nepřišel sám od sebe. Měl jsem pomocníka. Christopher mi pomohl. Jsi v pořádku? Víš, nemůžu za to. Mrkev se smíchala s hráškem. Promiň, příště už je nenechám. Jsou otřesní. Mlátí mě jen proto, že jsem chytřejší. Ne, mlátí tě, protože jsi jiný. Matka říká, že jsem mešuge. A má pravdu. Ale
Někdy právě ti, u kterých by to nikoho nenapadlo, udělají něco, co by nikoho nenapadlo. Co teď budeme dělat? Nemáme už dost lidí. Tak si seženeme víc lidí. A jak bys to chtěl udělat? Vyluštíte-li křížovku za méně než 10 minut, dostanete úžasnou pracovní příležitost. Ukaž? Ano, ta je vážně krásná. Neuvaříme jí něco k večeři, co říkáš? Alan Turing za Stuartem Mengesem. Dobrá, pane. Co jsou zač? No, všechno možné. Učitel, inženýr, hrstka studentů. A mají kvalifikaci, protože umí luštit křížovky? Alespoň tvrdí, že to umí a my to musíme zjistit, ne? Jako pomůcku k práci máte vedle sebe zelený notýsek. Do něj si dělejte poznámky. Máte 6 minut na vyluštění a potom si vás vezmu. Promiňte, sem nesmíte, slečno. Omlouvám se za zpoždění, autobus píchnul. Mohu pokračovat? Děkuji. Sem ale nesmíte, slečno. Ale zpozdila jsem se jen o pár minut. Sekretářky jsou nahoře. Tady jsou uchazeči. Mohl bych už pokračovat, prosím. Já jsem uchazečka. O jaké místo? To se v tom dopise nepsalo. Ano, sekretářky jsou nahoře. Píše se tu, že to je přísně tajné. Co se to tady děje? Vyluštila jsem tu křížovku v novinách a oni mi odepsali, že jsem uchazečka o nějakou strašně tajnou práci. Jsem Joan Clarková. Slečno, a vážně jste to vyluštila vy sama? Proč si myslíte, že tomu tak není? Umím velmi dobře... Slečno, musím vás požádat. Slečno Clarková, nedochvilnost považuji za všech okolností za nepřijatelnou. Posaďte se, ať můžeme pokračovat. Děkuji. No, jak už jsem říkal, na splnění úkolu, který leží na stole před vámi, máte 6 minut. Pánové a dámo, začněte.
6 minut. Dá se to vůbec? Ne. Já měl 8. Tady nejde o křížovky, jde o to, jak se člověk postaví k neřešitelnému problému. Vrhne se na to naráz, nebo se to rozdělí? Už jste skončila? Ano. Pět minut a 34 vteřin. Říkal jste pod 6 minut. Gratuluji. Vítám vás ve službách jeho veličenstva. Stačí slovo o tom, co vám ukážu a budete popraveni za vlastizradu. Svým přátelům, rodině a všem budete o tom, co děláte, lhát. A co budeme skutečně dělat? Prolomíme nacistickou šifru a vyhrajeme válku. Co si to čteš? To je o kryptografii. Jako tajné zprávy? Nejsou tajné. To je na tomto geniální. Zprávy, které může číst každý, ale nikdo jim neporozumí, pokud nemá klíč. V čem se to liší od mluvení? Odmluvení. Když lidi mluví, neříkají, co si myslí, ale něco jiného. A ty máš tedy pochopit, jak to myslí. A já to nechápu. Tak v čem je to jiné? Mám takový zvláštní pocit, že tohle ti půjde dobře. Dobrou, Elene. Dobrou noc. – 1940. Bletchley Park. Ještě tohle a pak to povedeme ze Dobře, zadu. to se Ano? dá zařídit jistě. Opatrně, tohle není hračka. Zvláštní. Vypadá to tak. Pořádná za 100 000 liber. Je tu tvůj nový poskok. Jack Good. Slečna Clarková. No, není roztomilý. Nejde jenom o nějakou obyčejnou fabriku. Říkal jsem již dříve, že jde o významného výrobce radiopřijímačů. Ale úplně tak to není, protože mezi výrobci radiopřijímačů se tento výrobce řadí mezi... Proč nejste v Bletchley? Moc vám děkuji za návštěvu, pane Turingu. Byla cesta dobrá? Zvalte si věci a jedeme. Nemohu vaši nabídku bohužel přijmout. Máme pocit, že by taková práce nebyla vhodná. Matematiku jste vystudovala s vyznamenáním. Místo vědeckého pracovníka mi ale nenabídli. Vy patříte do Bletchley. Je mi líto, ale pro člověka v mém postavení je bydlení a práce ve výrobě rádií daleko od domova se všemi těmi muži. No, to je nepatřičné. O čem to tu pro boha mluvíte? Máme tam skupinu mladých dam, které zastávají veškerou kancelářskou práci, asistentky, překladatelky. Všechny bydlí pohromadě ve městě. Nebylo by to pro vás tedy vhodnější prostředí? Ujasníme si to. To bych tedy pracovala s těmi ženami? Ano. Se skvělými ženami v kostele svatého Martina pořádají společenské akce. Je to skutečně zcela patřičné.
Nebudete mít odpovídající bezpečnostní prověrku, bude třeba improvizovat. Proč mi pomáháte? Protože teď záleží skutečně jen na jednom. Chápete to? Na prolomení enigmy. Ale pane Turingu, proč pomáháte mně? Někdy právě ti, u kterých by to nikoho nenapadlo, udělají něco, co by nikoho nenapadlo. Pane? Co je to? Důvěrný vojenský spis Elena Turinga. Úplně prázdný. Přesně tak. Je to jen prázdná obálka. Jo. To jsi ten případ rozluštil, co? Jeho spisy z války jsou nejen důvěrné, neexistují. Takže se jich někdo zbavil. Vymazal je, spálil. Stejný člověk se k němu vloupal a nic neukradl? Guy Burgess a Donald McLean. Co, ti špioni z novin? Sovětští špioni. Předtím to ale byli profesoři, ne? Zradikalizovali se na Cambridge, dali se ke komunistům, pak byli na ministerstvu zahraničí a donášeli Stalinovi. Napadá vás někdo jiný, pane, kdo byl na Cambridge a když pak začala válka, dělal něco tajného? Myslíš, že by Alan Turing mohl být sovětský agent? Myslím, že se nám tu přímo před nosem děje něco dost vážného. Nechtěl byste zjistit, co to je? Vítám vás tu. Půjdete za mnou. Někdo si myslí, že jsme bojovali s Němci. Omyl. Bojovali jsme hlavně s časem. Británie doslova umírala hlady. Týden co týden posílali Američani přes 100 000 tun potravin. A týden co týden posílali Němci náš zoufale očekávaný chléb ke dnu oceánu. Naše každodenní neúspěchy ohlašovalo půlnoční zvonění. A zvuk jenž nás strašil v nepříjemných snech. Tik, tak, tik. Kluci! Co se stalo? Půlnoc. Veškerá dnešní práce je na nic. Ale neboj se, už za pár hodin nás zaplaví zítřejší zprávy a my začneme zase znova. A od nuly. Mám toho pokrk. 4 hodiny předělávat rozvody na jeho desce, včera 3 hodiny na jeho pozicích rotorů. Nechoď tam. Hele, Johne! Ne. Kdyby ta práce nebyla nemožná předtím, teď už je. Hugo, ne! K čertu s tebou i s tvým strojem na nic. Můj přístroj nám zajistí vítězství. Vážně? Tenhle ten? No? Mluvíš o tomhle blbým bože, ne! Přestaň! Ty parchante namyšlená! Mohl jsi nám pomoct. Mohl si to celé urychlit, ale to ty ne! Nech mě! Má pravdu. Existují skuteční vojáci, kteří chtějí vyhrát válku. Bratr u námořnictva hlídá potravinové konvoje. Bratránek je u letectva. Mí kamarádi dělají něco, na čem záleží, kdežto my jen marníme čas a nevytváříme nic. Kvůli tobě. Můj přístroj bude fungovat. Pojď, Petre.
pořádku. Johan. Dělej ještě větší rámus, ať vzbudíš domácí. Promiň. Hele, líp to udělat nešlo. Zákaz návštěv po setmění. Tak, co jsi přinesl? Tomáš. No, Jiní mi nosí květiny. tohle jsou skutečné dešifrované zprávy z Enigmy od nacistického velení. 6:00. Počasí dnes bude jasno, k večeru srážky Heil Hitler. Tahle důležitá informace nám vyhraje válku. Mě zajímá vztah mezi šifrovanými a dešifrovanými zprávami, chápeš? Najdeme v nich vodítko, které vložíme do Kristofra. Kdo je Kristofr? Ten můj přístroj. Ty jsi ho pojmenoval? Je to špatné jméno? Ne. Ne, to nic. Sestrojíš univerzální stroj. Četla jsem na škole tvůj článek. Už se o tom učí? Ne, jsem předčasně vyspělá. Tak psal si o stroji, který vyřeší každý problém. Co dělá všechno, co není jenom programovatelný, ale i reprogramovatelný. Tak si vymyslel Kristofra? Lidský mozek dokáže počítat s velkými čísly, i Hugh to dovede, ale Christopher bude chytřejší. Aby provedl výpočet a sám se pak rozhodl, co dál. Stejně jako člověk. Představ si to. Elektrický mozek. Číslicový počítač. Číslicový počítač? To ti vážně řekl, jo? Bože. Co se děje? Ne, na to nesahejte! Ustupte! To patří mně! Díky bohu. Bál jsem se, že prohledáváme špatný stůl. Co je? Co to děláte? Máme tady v Bletchley Parku špiona. Námořnictvo myslí, že je tu sovětský dvojitý agent. A proč? Tohle naši odchytili na cestě do Moskvy. Není vám to povědomé? To je Bílova šifra. Zašifrovaná větou z knihy nebo básně, nebo... Nemyslíte, že jsem to dělal já, že ne? Dvojití agenti jsou šmejdi. Osamělí jedinci. Bez vazeb k přátelům či k rodině. Na myšlení. Znáte někoho takového? Já... Vím, že mě nemáte rád proto, ale nejsem sovětský špion. Nic mimořádného, pane. Skutečně? No dobře. Teď vás chrání ministerstvo vnitra, ale dříve nebo později uděláte chybu. Co bych se vás obtěžoval vyhazovat? Pověsí vás za vlastizradu. Ahoj.
Slyšela jsem, co se stalo. Holky na baráku 3 mluví jen o tom. Napadlo mě něco, co tě snad rozveselí. Žádné písmeno se nedá zašifrovat samo o sobě. Už teď můžeš vyhodit pár nastavení. To je tvůj tým? Ano. Pozdravíš je? Ne. Ahoj. Říkal jsem, abys to nedělala. Elena? Hugo, ahoj. Ty taky piješ? Ona nepije, jen ustrkává pěnu. Prozradím vám tajemství, slečno. Klárková. Klárková. Prosím. Já mám taky nejraději pěnu. Opravdu? Pojďte se s námi napít. Hned tam budeme. Slečno? Líbíš se mu? Ano. Ty ses mu chtěla zalíbit. Ano. Proč? Jsem žena, co dělá mužskou práci a proto nemůže být zavola. Elene, můžeš být sebechytřejší, ale Enigma bude napřed. Pokud to chceš vážně rozluštit, budeš potřebovat veškerou pomoc a oni ti ji asi neposkytnou, když tě nebudou mít rádi. Co je to? Jablka. Ne. Ne, vážně. Já, tedy slečna Klárková, Johan, říkala, že by bylo prima, kdybych vám něco přinesl, tak tu máte. Děkuju. Mám rád jablka. Slečnu Klárkovou zdravím. 2 lidi se procházejí v lese a narazí na medvěda. První padne na kolena a modlí se. A druhý si zavazuje boty. První se zeptá druhého. Příteli, co to děláš? Nejsi rychlejší než medvěd. Ten druhý mu na to řekne, to není třeba, stačí, abych byl rychlejší nežli ty. Budu u Kristofra, kdyby mě někdo scháněl. Předpokládejme, že druhá odmocnina ze 2 je racionální číslo. Potom ji lze vyjádřit ve tvaru A lomeno B, kde A a B jsou celá čísla a B se nerovná 0. Posíláme lístečky, pane Turingu? Ne, pane. Jedině Turing posílá lístky napsané hatmatilkou. Tak, pánové, hlavně nezapomeňte přes prázdniny na algebru. Užijte si volna, po něm budeme v iracionálních číslech pokračovat. Co budeš vlastně přes léto dělat? Já si pojedu za babičkou. Jsem rád, že už je konec. Naschledanou za dlouhé 2 týdny, nejdražší příteli. – 1941 Bletchley Park. Ale z Eulerovy věty je to jasné hned. Hele, podívej. Když kabely natáhneš přes desku úhlopříčně, eliminuje to pozice rotoru 500krát rychleji. Tohle tedy vůbec není špatný nápad. To asi bylo Elenovo děkuju. To je můj sendvič. Ty je nerad. Jsi nervózní?
Co bude teď? Měl by nyní zjistit denní nastavení Enigmy. Za jak dlouho? Německá armáda expandovala po Evropě od Polska po Srbsko, od Litvy po Dánsko, od Norska po Francii. Nacistická vlajka vlaje nad 200 hlavních měst. Jejich tažení nabírá na zběsilosti a svobodná Evropa se rozpadá. Jo, pořád to jede. Dobré ráno, pane. Dobré, Margaret. Převody se pořád otáčejí. Rotory, ty taky. Nemá to konce. Žádný výsledek v dohledu? Ne. Turingu? Turingu, sakra, otevřete! Ne, ne, ne! Ne, Otevřete dveře, nebo je vyrazím. Nemůžu vás pustit dovnitř. Nesmíte do toho teď zasahovat. Tak do toho. Vypněte ten krán. Ne, ne, prosím, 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 prosím! Ne, ne, ne! No konečně. Vypadá to, že ten váš velký, drahý přístroj nefunguje. Funguje. Báječně. Takže jste prolomil enigmu? On ještě pracoval. To je můj kolega z ministerstva vnitra. Víte, 100 000 liber je celkem dost peněz. A on se přišel podívat, co mu za ně předvedete. Vy nikdy nepochopíte, jaký význam má to, co tady vytvářím. Dešifroval jste nějaké německé zprávy? Aspoň jednu? Můžete předvést něco, čeho jste dosáhl? Vyčerpal jste finance? A nám zase došla trpělivost. Konečně vám to tedy mohu s velkou radostí v hlase říct. Elene Turingu, máte vyhazov. Vyveďte prosím pana Turinga z tohoto areálu. Ne. Co prosím? Jestli Elena vážně vyhodíte, budete muset vyhodit taky mě. Co mi to říkáte? Věřte mi, když vám povím, že nikdo by to neřekl míň rád než já, ale má pravdu. Ellen má pravdu. Jeho stroj může fungovat a je to nejspíš naše největší šance. Bože, neuvěřitelné. Když je vyhodíte, budete muset vyhodit i mě. A mě? Jsme nejlepší kryptografické hlavy v Británii. Vyhodíte nás všechny? Komandére, dejte nám ještě trochu času. 6 měsíců. A když ten stroj nepřinese kýžené výsledky, budeme to zas dělat po staru. Co vy na to? Jeden měsíc.
A pak přísahám Bohu, že všichni poletíte. Pusťte ho. Děkuju. Nemáš zač. A ať ten tvůj stroj kouká fungovat. To jsem vůbec netušila, nepovídej. Přísahám, že nejsem špion. Bože, to je jasný, že nejsi špion. Co je? Deniston mi dal tu bílovou šifru a hádej co. Já ji rozluštil. Prosté a bude vám dáno. Hledejte a naleznete. Matouš 7:7. To byl klíč. Na někoho jako ty příliš jednoduché. Škoda, že Deniston nesouhlasí. Dále. Pane, myslím, že mám Turinga. Včera jsem ho sledoval do hospody, s nějakým chlapem si předali obálky. Tak jsem šel za tím druhým, sebral ho a propral ho. Je to buzík. Přiznal se. Cože? Přiznal se. Arnold Murray chodí do té hospody a chlapi mu za to platí. Turing mu taky platí. A pan Murray měl takový skvělý nápad, že mu s kamarádem vyloupí dům. To Turing tajil. Je buzna, ne špion. Ne. Co je? Můžeme obvinit profesora z nemravnosti. Ne, to je kravina. On chystá něco velkého. Spáchal trestný čin a porušil zákon. A s chlapem. Pro Krista pána, vždyť je to nechutné. Ale tohle jsem přece nevyšetřoval. Předveď ho. Moment. Nechte mě ho vyslechnout. Prosím, nechte mě s ním půl hodiny. Pak budu měsíc vyběhávat tolik blbých případů, kolik bude třeba. Fajn. Teď mi sežeň na Elena Turinga zatykač. Elene, Christopher prostě nejede dost rychle. promluvme si. A stále nevyřazuje nastavení tak rychle, jak bychom potřebovali. A já potom Odcházím. nemůžu... Vždyť si teď přišla. Ne, zblečli. Co? To naši. Je mi 25, jsem svobodná a chtějí mě mít doma. To je absurdní. Jsou to mý rodiče. Ne. Neodejdeš, nepustím tě. Budeš mi chybět. Tohle by teď řekl normální člověk. Slyším jedno, co je normální. Tak co mám dělat? Nepřestanu se stýkat se svými rodiči. Ale tady máš možnost dát svému životu skutečný smysl, A Joan. mám dopadnout jako ty? Mrzí mě, že jsi sám. Ale Enigma ta tě nezachrání. Dešifruješ to, ty křehký narcisto? Nebo mám dojít pro Kristofra, aby ti pomohl? Promiň. Chci, aby si zůstala, protože tě mám rád. Rád si s tebou povídám. Jo, já s tebou taky, Elene. Co kdybys nebyla sama? Co kdybys měla manžela? Máš někoho na mysli? To mám. Huga? Hugh je opravdu hezký, ale nemyslím, že by byl do ženění. Ne, Huga jsem nemyslel. Nebo Petra? Ten je takový tichý. Pane bože. Dává to smysl. To jsi mě požádal o ruku? No, víš, je to tak logické. To je absurdní. Jde o tvé rodiče. To snad není pravda.
Joan druhým jménem Carolyn nebo Catherine? Elizabeth. Joan Elizabeth Clarková. Vzala by si mě? Je překrásný. No, není obvyklý, ale... Kdo má rád obvyklost? Vzala ho do obou rukou, podívala se na mě příma očima a řekla, tohle si mám dát do pusy? A já řekl, jo. No víš, po francouzsku. Šoupla si ho tam, sevřela horty a začala si sakra broukat Marseillaise. Pojď tančit. Ne, ty můžeš se svou snoubenkou tancovat kdykoliv. Teď jsem na řadě já. Co pak je? Co kdyby... Co kdyby se mi náhodou nelíbilo být s Joan? Však ty víš. Protože jsi homosexuál? Já jsem to tušil. Myslíš, že bych jí měl říct, že jsem měl něco s muži? No, co vím já ze svých omezených zkušeností. Ženy bývají citlivé na to, když se provdají za homosexuále. Asi je v tvém nejlepším zájmu tu informaci nerozšiřovat. Já mám Joan opravdu rád. Jenom nevím, jestli bych dokázal předstírat. Nesmíš to nikomu říct. Je to nezákonné. Deniston čeká na jakoukoliv záminku, aby tě zašel. Já vím. Musí to zůstat v tajnosti. Pojď si na řadě. Tak jo. Jacku, přinesl bys mi whisky? Miluji tě. Chcete čaj? Ne, děkuji. Chcete znát jedno tajemství? Na to jsem celkem dobrý. Chci vám pomoct. To určitě. Dokážou stroje myslet? Četl jste něco z mých publikovaných prací? Proč se ptáte? Protože jsem na policii
obviněný z toho, že mi jeden mladík sahal na penis a ptáte se, jestli stroje dokážou myslet. A dokážou? Dokázali by stroje myslet jako lidi, co? Většina řekne, že ne. Vy nejste většina. Potíž je v tom, že se ptáte moc hloupě. Vážně? Stroje myslet nedokážou jako lidi. Stroj je jiný než člověk. Takže myslí jinak. Zajímavá otázka je, když je něco trochu jiné než vy, znamená to, že to tedy vůbec nemyslí? Připouštíme pochopitelně, že se lidi od sebe navzájem dost liší. Máte rád jahody, já nesnáším bruslení. Pláčete u smutných filmů, já jsem alergický na pil. Jaký smysl potom mají různé chutě, různé preference, pokud ne ten, aby nám sdělili, že naše mozky fungují jinak a že myslíme jinak? A pokud to můžeme říct o sobě, proč bychom to nemohli říct o mozcích z měděných drátů a z oceli? O tom je ta vaše velká studie. Jak se jmenuje? Je to imitační hra. Jo, a o tom to je? Chcete si zahrát? Zahrát. Je to hra. A něco jako test, který jistě určí, jestli se jedná o stroj nebo o člověka. Jak se to hraje? Je sudí a subjekt. Sudí pokládá otázky a v závislosti na odpovědích subjektu určí, s kým mluví, či s čím mluví. A stačí, když mi budete klást otázky. Co jste dělal za války? Byl v továrně na radiopřijímači. Co jste vážně dělal za války? Věnujete mi pozornost? Kruci! Brzy vyprší čas. 1 měsíc. Tak to je konec, ne? Je jedno, jak moc to zlepšujeme. Ten stroj nespracuje 159 milionů možností najednou. To je beznadějné. Tady. On hledá. Akorát neví, co má hledat. Kdybychom znali obsah zpráv... Kdybychom ho znali, nemuseli bychom je dešifrovat. Neupíral bych modlitby těm, kdo je potřebují. Kdo je ten, co mluví? Hugh? Je tak trochu hulvát. Takže můj tip? A představím Ne. vás. On sem přijde. Určitě? Ano. Usmála jsem se na něj a pak se tam nedívala. Kdo je to s Joan? Helen, pracují spolu. Je vážně pěkná. Chce, abych tam přišel. Co? A jak to můžeš vědět? Před časem se na mě usmála a od té doby se sem nepodívala. A mám ho. Čím to, že když jsem byla svobodná, přišlo mi to nudné, ale teď, když jsem zasnoubená, je to zábavné. Bingo, mám ji. Helene, představ nás. Proč já? Na kamarádčiných zásnubách udělá žena klidně něco, čeho bude litovat s hezčím kámošem snoubencem. Jdeme. Půl korunu na to, že to Ellen celý podělá. Nesázím. Ellen má teorii. Těch má spoustu.
Tvrdí, že předpisy proti společné práci mužů a žen jsou moc rozumné, protože taková blízkost vede k milostným vztahům. Já ne. Já však nesouhlasím. Vážně? Ano. Kdybych celý den pracoval společně se ženou, ocenil bych její schopnosti a intelekt a nelákal ji do postele. Neznáme se? Nevzpomínám si, takže asi ne. Helen Stewartová, Hugh Alexander. Souhlasíte s ním nebo se mnou? S Elenem ovšem. To mi velmi lichotí, ale nemyslím blbost. Denně pracuji s jedním mužem. Musím konstatovat, že mě trochu přitahuje. Kdo je to, že bych ho kopl do zadnice? Ne, je to ve vší počestnosti. Nepotkali jsme se. Je to Němec. Toho chci zabít. Ale jak to, že pracuješ s Němcem? Každá z nás přijímá zprávy z jednoho německého vysílače. A máme na druhé straně kolegu, co je vyťukává. Každý to dělá trochu jinak, naučíš se rozeznat jeho rytmus. Zvláště důvěrně. Mám pocit, jako bych ho znala. Škoda, že má přítelkyni a právě proto s vámi nesouhlasím. Protože jsem se zamilovala do kolegy a to jsme se nesetkali. Mohu vás pozvat na pivo a vysvětlit vám, proč se mýlíte? Dobrá. Výtečně. Děkuji. Pivo. Máte trnkový likér? Kdyby tě to zajímalo, tak vypadá flirtování. Helen? Nemáte cigarety? Elene. Proč myslíš, že má tvůj německý protějšek přítelkyni? Hloupý vtip, to nic. Ne, pověz mi to. Každá zpráva začíná stejnými písmeny. C-I, L-L-Y. Takže myslím, že ta Silly bude jeho láska. Ale Němci mají pokyn používat na začátku každé zprávy 5 náhodných písmen. Tenhle to nedělá. Člověka si dělá z lásky zvláštní věci, že? V tom případě. Láska právě Německu prohrála válku. Jdeme. Promiň. Stát! Chci vidět doklady, slečno, ne? Stůjte, tam nemůžete. Hugh Alexander, tady mám doklady. Hugh Alexander. John Cairncross. Tohle je Peter Hilton. Elene? Co když Christopher nemusí procházet všechna nastavení? Co když musí projít jenom tak, která utvoří slova, o nichž víme, že ve zprávě budou? Ta opakující se. Přesně. Podívej, jako tohle. 6:00, dnes bude jasno, večer srážky. Heil Hitler. To je ono. Přesně. Ráno v 6 pošlou předpověď počasí. Takže tato 3 slova budou v každé zprávě v 6 hodin ráno. Samozřejmě tam bude počasí a... Heil Kruci Hitler. Heil Kruci Hitler. Tady je dnešní zpráva ze 6. Hugo, ta kola z písmeny vpravo. Nastavte počasí a Hitler. Petre, Johne, pusťte hned do těch písmen proud přes zadní skramble. Použijeme smyčky? Ano, jak zněla ta poslední zpráva z rána? L. L. Máš to? Fajn. H. Aha. 2TV. 2TV. A. A. Q. Q. Hotovo. Dělej, Christopher, dělej. Proboha. Co se stalo? Vyšlo to? Elene! Potřebujeme novou zprávu. Nejnovější zachycenou.
M. M. Y. Y. M. M. S. S. A. A. I. I. C. T. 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 R. R. I. S. S. O. O. A. A. Y. Y. R. R. I. I. KMS Jaguar je Aufpunkt. Míří na 53 stupňů 24 minut severní šířky a Aufpunkt 1 stupeň západní. Heil Hitler. K prolomení enigmy stačilo znát jen jeden výraz z němčiny. Jo! M. M. A. A. Y. Y. I. I. T. T. R. R. O. O. T. T. A. A. H. H. Q. Q. U. U. R. Proboha, dokázal jsi to. Právě si porazil nacismus s vlastně pouhou křížovkou. Jen 5 lidí na světě zná rozmístění všech lodí v Atlantiku. Ti všichni jsou tady. Můj bože. Ani ten nemá takovou moc, jako máme my teď. Ne. Zaútočí na konvoj britských osobních lodí. Tady. Máš pravdu. Ty ponorky jsou od nich jen asi 20 minut. Civilisté. Stovky. Můžeme je zachránit. Zavolám Denistonovi, ať varuje admiralitu. A myslíš si, že je dost času? Mělo by být, dáme mu vědět, Kancelář že... komandéra Denistona. Ne. Ne. Kruci, je mi Co líto, děláš? ale nemůžeš volat Denistonovi, nemůžeš mu říct o tom útoku. Co mi to vykládáš? I hned zařídí leteckou podporu konvoje. A ponorky, ten konvoj potopil. Byl to velký den, možná... Ne, Na tohle nemáme ne, čas. Ne! Hugo, Přestaň, Hugo! Zautočí každou minutou. Hej, to je dobrý, nic. To nic. Víš, proč mají lidé rádi násilí? Protože jim dělá dobře. Nikdy nemůžeme dělat to, co nám dělá dobře, ale to, co je logické. Co je logické? Nejtěžší je lhát někomu, kdo čeká, že se mu bude lhát. Proboha. Co? Když někdo čeká na lež, nemůžeš mu ji prostě dát. Ellen má pravdu. Cože? Co si budou Němci myslet, když jim zničíme ty ponorky? Nic, budou mrtví. Ne. To nemůže být pravda. Náš konvoj se tedy náhle odchýlí z kurzu. Peruť bombardéru se nějakým zázračným způsobem snese na souřadnice ponorek. Co si Němci pomyslí? Němci takhle budou vědět, že jsme prolomili enigmu. K polední ukončí veškerou radiokomunikaci a přes víkend pak změní konstrukci enigmy. Ano. 2 roky práce. Všechno, co jsme tu dělali, to bude na nic. No. V tom konvoji je 500 civilistů. Ženy. Děti. A necháme je umřít. Naším úkolem není zachránit jeden konvoj, ale vyhrát celou válku. Naším úkolem bylo prolomit enigmu. To jsme udělali. Teď těžší část. Uchovat to v tajnosti. Carlyle, Cože? ten konvoj, co chceš...
Jednou z lodí je Carlyle. Tak nereagujme na každou informaci. Jen na tuhle. Petre, co je to s tebou? Můj bratr je na Carlyleu. Je praporčík. To mě mrzí. Kdo myslíš, že jsi? Je to můj bratr. Máš chvíli, abys odvolal jeho vraždu. To nejde. Má pravdu. Ellen. Joan. Hugo. Johne. Prosím, Němcům nic nedojde, když zabráníme jednomu útoku. Nepoznají to. Prosím vás, jako kamarád. Prosím. Je mi moc líto. Nemůžeš rozhodovat o tom, kdo bude žít a kdo ne. Ale ano. Proč? Protože nikdo jiný nemůže. Vezměte si zavazadla, dámy a pánové. Proč mi to říkáte? Potřebujeme pomoc, aby se to utajilo před admiralitou, armádou, letectvem. Nikdo nesmí vědět, že jsme prolomili Enigmu. Ani Denisten. Který by vás moc rád vyhodil. Vy to můžete zařídit. My zatím vyvineme systém, který vám pomůže určit, kolik informací využít, kterým útokům zabránit, které nechat být. Statistickou analýzu, kolik akcí je k vítězství, minimálně třeba. Kolik maximálně jich podniknout, než nás začnou podezírat. Tohle všechno tedy svěříte statistice? Matematice? Správně. A pak vymyslí MI6 lži, které řekneme lidem. Budete potřebovat důvěryhodný alternativní zdroj všech informací, jež použijete. A vymyslet vysvětlení, jak jsme získali informace a nezmiňovat Enigmu. A pak to vysvětlení nechat uniknout k Němcům. A pak i do naší armády. Udržovat lživé spiknutí na nejvyšší vládní úrovni. Přesně úkol pro mě. Helene, mám zřídka důvod to říkat. Ale vy jste přesně takový, jaký jsem doufal, že budete. Dali tomu krycí název Ultra. Stalo se z toho největší úložiště vojenských informací v dějinách světa. Bylo to jako mít napichnutý Himmlerův interkom. Hlavním zájmem bylo utajení a mě z nějakého důvodu věřili. Petre, máš dešifrovanou zprávu z 6:30.
je Bílova šifra. Zašifrovaná větou z knihy nebo Proste a bude vám dáno. Hledejte a naleznete. Matouš 7. To byl klíč. Peter se s tím časem srovná. Žeku, necháš nás tady na chvilku? Sověti i my jsme na stejné straně. To, co dělám, Británii pomůže. Musím to říct Denistonovi. Neřekneš to. Když mu prozradíš mé tajemství, prozradím to tvoje. Víš, co dělají homosexuálům? Už nikdy nebudeš moct pracovat, učit. Tvůj milovaný stroj. Už ho nikdy neuvidíš. Dobrý den, mohu mluvit s Stuartem Mengesem, je to nutné. Chviličku. Menges? Jedna rada k zachování tajemství. Jde to mnohem z nás, když je neznáte. Rozlepovali mi dopisy, napíchli mi telefon. Sledovali mě při procházkách. Víte, to jsem se nedozvěděl. John? John? Co to? Kde je John? Ve vojenské věznici. Co jste udělal? Dešifrované zprávy z Enigmy. Na nočním stolku jich byla kupa. Ne, tyhle zprávy jsem John dal asi před rokem, když jsem hledal souvislost mezi Já vám zprávami věřím. Deniston hledá sovětského špiona. A hledá ho na baráku 8. Vím, kdo je ten špion. Není to John. Je to Cairncross. Našel jsem tu Bílovu šifru, Bibli. Kéž byste ten špion byl vy. Dělal byste to mnohem líp než on. Vy jste věděl, že je to on? Ovšem, že věděl. Ještě než přišel do Bletchley. Proto jsem ho tam dával. My ale Enigmu máme. Polští zpravodajci. V čem je problém? Vy jste umístil sovětského agenta do Bletchley Parku. Ano, hodí se vyzradit Stalinovi přesně to, co chceme. Churchill je hodně paranoidní. Se Sověty se nepodělí ani o střípek informací. Ani o ty, které by jim pomohly proti Němcům. Tolik se toho tají. Cairncross samozřejmě netuší, že to víme. Moc mu to nepálí. Potřebuji od vás pomoc. Chci vědět, co pustit Johnovi, co napovídat Sovětům a Britům. Já nejsem špion, já jsem matematik. Znám hodně špionů. Máte víc tajemství než ti nejlepší. Musíte mi ale slíbit, že pustíte Joan. Ano, je teď na trhu. Za chvíli bude zpět. Lhal jsem. Tohle si radši nechám. Kvůli nim by jí čekalo ještě něco horšího, než je vězení. A Ellen, společně se nám bude krásně válčit. Chci, aby si odjela z Bletchley. Cože? Kvůli Mengesovi. Nevěřím mu. Není tu bezpečno.
Někde jinde je snad bezpečněji. Odjeď. Odjeď daleko ode mě. Elene, co se stalo? Už nemůžeme být zasnoubeni. Tví rodiče tě vezmou k sobě a najdou ti manžela. Co se stalo? Dobře, něco ti musím říct. Jsem homosexuál. Tak jo. Ale jsem na muže. Ne na ženy. A co? Vždyť jsem ti to řekl. No a co? Něco jsem tušila už dřív. Ale my nejsme jako ostatní. My dva se milujeme po svém. A můžeme žít, jak budeme chtít. Nebudeš dokonalý manžel. No a ani já nehodlám být dokonalá manželka. Nebudu celý den péct jehněčí, než přijdeš z práce. Budu pracovat. Jako ty. A budeme žít společně. Myslet společně. Bude nám spolu moc dobře. Protože tě mám ráda. A ty máš rád mě. A navzájem si rozumíme víc, než kdy kdo jiný. A já ne. Co? Nemám tě rád. A nikdy jsem neměl. Jen se mi pomohla prolomit enigmu. To už se stalo, tak můžeš jít. Já nikam nejdu. Už jsem se dost natrápila tím, co si o mě myslíš ty, nebo rodiče, nebo kluci z baráku 8, nebo holky z baráku 3. Už je mi to vážně fuk. Tohle je pro mě ta nejdůležitější práce. A nikdo mi v tom nebude bránit. A vůbec ne ty. Víš, měli pravdu. Peter, Hugh, John. Jsi vážně stvůra. Válka se vlekla další 2 osamělé roky. A my dennodenně prováděli své krvavé výpočty. Dennodenně jsme rozhodovali, kdo bude žít a kdo umře. Dennodenně jsme spojencům pomáhali k vítězství a nikdo to nevěděl. Stalingrad, Ardeny, invaze v Normandii. Všechna vítězství, jež by bez informací, které jsme dodali, nebyla možná. A lidé mluví o válce jako o impozantní bitvě civilizací. Svoboda proti tyranii, demokracie proti nacismu. Milionové armády skropily zem krví. Loďstva ležela na dně oceánu. Letadla schazovala bomby z oblohy, až jimi zakrýla samotné slunce. My takovou válku neměli. Pro nás to bylo jen několik křižovkářů ve vesničce na jihu Anglie. Vaše vítězství. Vítězství. Dobré věci. Svobody v každé zemi. Toto je pochmurná, byť velkolepá hodina. Kéž by se dnešního dne dožil Franklin Delano Roosevelt. Byl jsem Bůh? Ne, protože Bůh válku nevyhrál. My ano. Tak, co bude teď?
Asi se vrátíme na univerzitu, ne? Ano, v podstatě. Než vaše služba pro vládu skončí, zbývá udělat ještě jedno. A co? Všechno spálit. Spálit proč? Od začátku víte, že je to přísně tajný program. Nežertovali jsme. Ale válka skončila. Tahle ano, ale budou další. A my všichni tady víme, jak prolomit šifru, již mají lidé za neprolomitelnou. Přesně tak. Rozbijte to a spalte. Popel rozmetejte. Navzájem se neznáme. Nikdo z vás neslyšel slovo Enigma. Šťastnou cestu domů. A chovejte se slušně. S trochou štěstí už mě ani sebe navzájem do konce života neuvidíte. Neuvěřitelné. Teď to, detektive, musíte posoudit. Řekněte mi, co tedy jsem? Jsem snad nějaký stroj, člověk? Či jsem válečný hrdina? Nejsem zločinec? Nemůžu vás soudit. Takže to... mi vůbec nepomůžete. Dále. Chtěl jste se mnou mluvit, pane? Turingu, posaďte se. Stalo se něco? Vy a Christopher Morcom k sobě máte blízko. To bych neřekl. Váš učitel matematiky ale říká, že jste nerozlučná dvojka. My dva jsme nejlepší studenti. Přistihl vás, jak si posíláte papír. Kryptografie na ukrácení času, výuka je snadná. Při hodinách matematiky řešíte s kamarádem matematické problémy, protože je výuka moc nudná. Není můj kamarád. Slyšel jsem, že je váš jediný kamarád. Kdo to říkal? Něco jsem se dozvěděl o Morcomovi. Proč tu jsem? Christopher je mrtvý. To nechápu. Ráno nám to napsala jeho matka. Rodina byla na dovolené. Já to nechápu. Měl tuberkulózu, to vám jistě řekl. Proto by vás to nemělo zaskočit, ale stejně je mi to moc líto. To se mýlíte. On vám to neřekl? Byl nemocný už dlouho. Věděl, že to nastane brzy. Ale nesl to statečně. Správný hoch. Je vám dobře? Ano. Ovšem, jak jsem říkal, moc jsem ho neznal. Jistě. No dobře. Mohu už odejít, pane? Gratuluji, pane. Cambridgeský profesor odsouzen za nemravné chování. Omlouvám se.
Já bych přišla. A svědčila bych. A co bys řekla, že jsem nebyl homosexuál? Ale ne. Ale mohli tě poslat do vězení. Kruci. Celý se třeseš. Ne, netřesu. Ale ne. To je těmi léky. Jakými? Soudce mi dal na výběr buď 2 roky ve vězení, nebo hormonální léčba. Proboha. Proboha! Ano, je to tak. Chemická kastrace. Ta mě vyléčí z homosexuálních sklonů. Zvolil jsem si ji. Nemůžu ve vězení pracovat. Dobře. Promluvím s tvými lékaři i s tvými právníky. Ne, nic mi není. Nech si pomoct. Nepotřebuju tvou pomoc, ne, děkuju. Elene, nemusíš na to být sám. Nejsem sám. Nikdy jsem nebyl. Christopher je už moc chytrý. Kdybych nepokračoval v léčbě, tak by mi ho jistě vzali. Tohle jim nemůžeš dovolit, nemůžeš. Nesmí mě nechat samotného. Nechci být sám, nechci být sám. Dobře, tak dobře. Dobře. To nic, pojď si sednout. To nic, pojď si sednout. To nic. No. Tenhle je hezčí než ten, co jsem ti udělal já. Ano. Jmenuje se Jock. I v armádě, to je co? Pracujeme spolu. Nedáme si křížovku? Zabere nám to 5 minut. V tvém případě 6. Tak. Možná později. Ale jistě. Tak máš, co jsi chtěla, ne? Práci, manžela. Normální život. To by nikdo normálně nezvládl. Dnes ráno jsem jela městem, které by neexistovalo nebýt tebe. Koupila jsem si jízdenku od muže, který by byl nejspíš mrtvý, nebýt tebe. Četla jsem o tvé práci. O celém oboru vědeckého výzkumu, který existuje jen díky tobě. Jestli toužíš potom, abys byl normální, tak ti říkám, že já ne. Svět je nekonečně lepší právě proto, že jsi nebyl. Si vážně myslíš? Myslím,
že někdy právě ti, u kterých by to nikoho nenapadlo, udělají něco, co by nikoho nenapadlo. Po roce vládou nařízené hormonální léčby spáchal Alan Turing 7. června 1954 sebevraždu. Bylo mu 41 let. Mezi lety 1885 a 1967 bylo asi 49 000 homosexuálů obviněno podle britského práva z hrubě nemravného chování. V roce 2013 udělila Turingovi královna Alžběta II. Posmrtně královskou milost a ocenila jeho nebývalé činy. Historici odhadují, že prolomení enigmy zkrátilo válku o 2 roky a zachránilo přes 14 milionů životů. Vláda to držela v tajnosti po více než 50 let. Turingova práce podnítila výzkum toho, čemu vědci říkali Turingovy stroje. My jim dnes říkáme počítače. V českém znění Martin Sobotka, Anna Brousková, Jakub Sajc, Pavel Rýmský, Petr Burian, Petr Gelnar, Pavel Vondra, Vojtěch Hájek, Bohuslav Kalva, Ivo Novák, Libor Terš, Robin Pařík, David Štěpán, Tomáš Juřička, Klára Sochorová, Šárka Vondrová, Zuzana Ščerbová, Aneta Talpová, Milan Slepička, Petra Tišnovská. Překlad Petr Zenkl, Petra Matějková. Zvuk Michal Vašica. Produkce Zdeněk Mahdal mladší. Vedoucí výrobního štábu Zdeněk Mahdal. Dialogy Alena Navrátilová. Režie Martin Těšitel. České znění ve studiu ProTime vyrobila tvůrčí skupina Josefa Petráska.